Dobrý den, vítám vás u videa, ve kterém se budeme zabývat fungováním DPH v tuzemsku a nejdříve bychom si tedy zavedli úvodní pojmy, abychom pochopili vůbec principy fungování této daně. Na začátku bych chtěl říct, že pokud byste snad měli zájem o prezentaci k tomuhle videu, tak si ji můžete stáhnout na webu praktickéučetnictví.cz v sekci dokumenty ke stažení. A to je asi všechno a můžeme se pustit rovnou do povídání. Daň z přidané hodnoty není v českém daňovém systému nic nového. V té základní podobě, kterou vlastně začínáme teď poznávat, funguje už od 1. ledna 1993, což je tedy zároveň datum vzniku samostatné České republiky. Je potřeba říct, že daň z přidané hodnoty je pravděpodobně jedna z nejvíce měněných nebo chcete-li novelizovaných daní, respektive daňových předpisů, a dovolím si tvrdit, že možná jeden z nejvíce novelizovaných právních předpisů České republiky vůbec. Což samozřejmě spočívá v tom, že DPH je složitá v tom, že postihuje celou řadu různých situací a ta legislativa na to musí navazovat. My se ale dnes vysvětlíme ty základní principy fungování, které vlastně jsou poměrně jednoduché, poměrně stále, fungují pořád. A teprve později si na ně případně nabalíme nějaké ty speciální záležitosti. Tak, o DPH bychom měli vědět také to, že se jedná o takzvanou nepřímou daň. Daně máme přímé a nepřímé a u těch nepřímých daní není definován, není stanoven takzvaný poplatník. Poplatníkem se většinou rozumí osoba, na kterou ta daň přímo jaksi doléhá, to znamená, říká se, že poplatník je osoba, jejíž příjem, majetek nebo právní jednání daní přímo podléhají, ale u DPH taková osoba definována není. Podobně to je třeba i u spotřebních daní. Stát totiž až tak moc nezajímá, kdo konkrétně, která konkrétně osoba jmenovitě DPHčko zaplatí. Většinou to v konečné fázi stejně bývají koncoví spotřebitelé, to znamená občané v cenách toho, co si koupí. Ale to stát nezajímá. Stát potřebuje mít osoby, které se jmenují plátci DPH a kteří mají nějaké povinnosti týkající se daně z přidané hodnoty vůči státu. Pokud bychom hledali nějakou, řekněme, obecnou definici DPH, tak bychom možná nalezli, nebo pravděpodobně nalezli něco v tom smyslu, že DPH funguje jako jakási státem nařízená přirážka, ona je uvedena v procentech, jak asi víte, a tu přirážku je vlastně prodávající povinen započíst nebo připočíst k prodejní ceně toho, co prodává, či nejčastěji prodává zboží nebo služby. A ten, kdo kupuje to zboží nebo ty služby, tak je povinen tu daň v ceně vlastně té dodávky zaplatit tomu prodávajícímu. Teď to možná vypadá trošku zvláštně, ale postupně se tím propracujeme. Pokud si představíte třeba obyčejný rohlík, jehož prodejní cena je dejme tomu 3 koruny, tak většinu té ceny, kterou za ten rohlík zaplatíme, tedy dělá vlastně prodejní cena toho rohlíku bez DPH, což je při 3 korunové prodejní ceně a 15% sazbě DPH, k sazbám se ještě dostaneme později, tak ta prodejní cena bez daně dělá jenom 2 koruny 61 haléře a těch 39 haléřů to je vlastně DPH, které ten prodávající přirazí k ceně toho rohlíku. To znamená, ten, kdo si ten rohlík koupí a zblajzne, tak říkajíc, tak vlastně v té ceně toho rohlíku si jaksi pochutná i na 39 haléřích DPH. Takhle to funguje, to znamená, to DPH se za standardních podmínek nedá od ceny toho rohlíku nějakým způsobem oddělit a je vlastně součástí ceny té věci, toho v tomto případě zboží. Pojďme se podívat dál. Zadefinujeme si velmi stručně a velmi obecně, ale pro naše účely zcela postačujícím způsobem pojem zdanitelné plnění. To je terminus technicus ze zákona o DPH. Zdanitelné plnění je, a většinou to je zároveň takzvaný předmět daně, vlastně dodání nebo možná lépe prodej zboží nebo prodej služeb.
Týká se to takzvaných osob povinných daní v tuzemsku, což je pojem, který si vysvětlíme za malou chvíli. Jak vidět z toho obrázku, tak vlastně jde o to, že zatímco ten prodávající jaksi předává to zboží, tu krabici, tak ten kupující mu za to předává ty peníze. Tam jde skutečně o to, aby to byl jaksi převod úplatný, aby tam za to šly nějaké peníze. Pokud by tam totiž nebyla úplata, nebyla by tam ta platba, tak je to z hlediska DPH většinou poněkud komplikovanější. Co je to služba, je asi celkem jasné. Služba je cokoliv, co je nějakým způsobem zachytitelné, jako nějaký úkon vůči tomu, kdo si ho objednal a platí. Zajímavé je možná říci, co je z hlediska DPH zboží. Zbožím se totiž rozumí jednak tedy hmotná věc, nebo také živé zvíře. Neživé zvíře, třeba už nějak upravené pro kuchyňské zpracování, je tedy ta hmotná věc. Ale za zboží se považuje třeba také plyn nebo elektřina, ale také teplo nebo chlad a, což možná překvapí někoho, za zboží se považuje třeba i lidské tělo nebo jeho část. Takže to je prostě zdanitelné plnění, obecně je to tedy zboží nebo služba, respektive dodaná služba nebo dodané zboží. S tou definicí zdanitelného plnění a vůbec s těmi úvodními definicemi poměrně úzce souvisí další dva pojmy, a to je pojem osoba povinná k dani a pojem ekonomická činnost. Přestože v praxi se na tyhle ty pojmy dost často zapomíná nebo se tolik neřeší, protože většinou se to tak nějak rozumí samo sebou, tak my, protože jsme na začátku studia téhle té daně, tak bychom tyhle pojmy rozhodně neměli pominout. Osobou povinnou dani jsou v tuzemsku, my se bavíme o tuzemském fungování DPH, kdybychom si do toho zamontovali nějakým způsobem zahraničí, ať už EU nebo ne EU, tak by to mohlo být trošku jinak. Takže v tuzemsku jsou osobou povinnou k dani tedy osoby fyzické nebo právnické, které samostatně uskutečňují právě tu takzvanou ekonomickou činnost. S tím pojmem ekonomická činnost byly v počátku fungování DPH, respektive při zavádění tzv. Euronovely zákona o DPH trošku takové výkladové nejasnosti. Ty nejasnosti už jsou většinou vyřešeny, takže ekonomickou činností se ve většině případů rozumí činnost tedy výrobců nebo obchodníků nebo osob, které poskytují služby. S trochou zjednodušení by se dalo říct, že tou ekonomickou činností je v podstatě podnikání, ale je potřeba si říct, že tou ekonomickou činností nebo ta ekonomická činnost je i činnost osob, které nejsou jaksi podnikateli, třeba nemají živnostenské oprávnění. Čili ekonomickou činnost může vyvíjet třeba i nějaká neziskovka, ekonomickou činnost může vyvíjet i osoba, která třeba jenom pronajímá nějaké své nemovitosti, ale to už je zase trošičku složitější a do toho základního výkladu to v tuhle chvilku nepatří. Co je důležité zmínit, ekonomickou činností není činnost, nebo přesně řečeno práce zaměstnanců pro svého zaměstnavatele, protože z hlediska řekněme obecné ekonomiky nebo snad ekonomie by se vlastně dala ta činnost zaměstnanců brát jako činnost ekonomická. Ten zaměstnanec to samozřejmě dělá proto, chodí do práce proto, aby z toho měl nějaký přínos, nějaký profit, prostě nějakou mzdu, ale ta činnost zaměstnanců zkrátka dobře ekonomickou činností z hlediska zákona o DPH není. Je potřeba si také uvědomit, že ne každá osoba povinná k dani se automaticky stává plátcem DPH. Je řada osob, které jsou povinny k dani, čili vykonávají tu ekonomickou činnost a plátcem DPH nikdy nebyly a třeba ani nikdy nebudou. A je samozřejmě zase celá řada osob, které ekonomickou činnost vykonávají, kteří plátcem DPH jsou, nebo si to dokonce velmi jaksi vroucně přejí se stát plátcem DPH.
Řekněme si tedy, kdo tím plátcem DPH je. Zase je to trošičku zjednodušená varianta nebo taková nejčastější, nejčastěji používaná. Plátcem DPH se tedy může stát osoba povinná k dani. Víme, co to je, že to je tedy ta osoba, která samostatně uskutečňuje tu ekonomickou činnost. A to buď dobrovolně, čili dle svého rozhodnutí, a nebo takzvaně ze zákona. Samozřejmě se můžete zeptat, proč by někdo, nějaká osoba, ať už fyzická nebo právnická, chtěl být dobrovolně plátcem DPH, proč by se na sebe tenhle ten bič ušil. Většinou ty důvody jsou zcela racionální. Buď je to proto, že se mu to takzvaně vyplatí, to souvisí třeba i s tím, že máme několik sazeb DPH, jak asi víte, ale to bude zase předmětem dalšího povídání. A nebo, co je častější, ta osoba, která se chce sama dobrovolně stát plátcem DPH na základě svého rozhodnutí, je třeba osoba, která funguje v nějakém řetězci, kdy jak její kupující, ten, kdo od ní kupuje, čili zákazník, odběratel, tak ten, od koho ta osoba kupuje, čili jeho dodavatel, plátci DPH jsou, a v takovém případě je asi vhodné, aby ta osoba, která stojí mezi nimi, byla plátcem DPH. Daleko asi častější ale je situace, kdy se nějaká osoba povinná k dani stane takzvaně plátcem DPH ze zákona. Plátcem DPH ze zákona se osoba stává, pokud její obrat, hned se ten pojem vysvětlíme, za nejvýše 12 po sobě jdoucích kalendářních měsíců převýší 1 milion korun. Ta definice toho plátce DPH ze zákona je skutečně důležitá, aby byla jaksi reprodukována tímhle způsobem, čili ten obrat za nejvýše 12 po sobě jdoucích kalendářních měsíců převýší ten milion, protože ono se samozřejmě může stát, že ten obrat převýším dřív, nebudu tedy čekat 12 měsíců, rok, chcete-li, ale může se stát, což si za chvíličku ukážeme v takovém příkladu, že do toho DPHčka ta osoba, tak říkajíc, zahučí už mnohem dříve. A v takovém případě, pokud se to stane, tak se tedy plátcem DPH ta osoba stává od prvního dne druhého měsíci po měsíci, kdy překročila ten obrat. To slovíčko obrat je poměrně frekventovaná věc v účtařině, částečně i v daňařině. Bohužel v těch různých disciplínách může mít malinko jiný význam, i když principiálně prostě obrat je stále obratem, ale řekněme si tedy, že obratem se pro účely DPH rozumí úhrn tržeb. Řada lidí si myslí v praxi, že tím obratem by mohl být zisk a říká si Ježkovi oči, milionového zisku já v životě nedosáhnu, zlatý oči, ale skutečně to není zisk, to je obrat, to je úhrn tržeb, úhrn prodejů, což když se tak vezmete, že když si vezmete milion korun za rok, čili vydělíte těch 1 365 000, tak se dostáváte zhruba na denní tržbu nějaké 3 000 korun, jestli se nepletu, což není tak moc, jo. Denní tržbu 3 000 mívají i malé obchůdky někde na vesnici a tak dále a tak dále. Takže skutečně je potřeba si dávat pozor, tím obratem je opravdu úhrn tržeb, úhrn prodejů. Tak, je tady takový malinký příklad. Představme si nějakého pana XY, který začal podnikat, začal prodávat potraviny v nějakém malém vesnickém krámku. A na začátku nebyl plátce DPH, protože si říkal, že se mu to nevyplatí, nebo si myslel, že se mu to nevyplatí. Nemusel plátcem DPH být, protože začínal od nuly, takže obrat měl začátku nulový. No a my tady máme napsáno, jaké byly jeho měsíční tržby od začátku podnikání, takže v květnu ty tržby byly, dejme tomu, 104 tisíc, v červnu byly 242 tisíc, v červenci, v srpnu a v září, tak jak vidíte v tom zadání. A teď se nás ten příklad a to zadání ptá, kdy, ve kterém měsíci tedy pan XY překročil ten zákonný obrat pro to, aby se stal plátcem DPH a od kdy se tedy plátcem DPH stane. Ten obrat se počítá jaksi kumulovaně, čili kumulovaně se tam nasčítávají tržby za jednotlivé měsíce a jakmile se na konci nějakého měsíce nebo nejpozději na konci nějakého měsíce ta osoba dozví nebo domákne zkrátka, že překročila ten milion, tak v tu ráno by to pro něj měla být nebo pro tu osobu měla být signál pro to, aby s tím začal něco fofrem dělat.
Takže když se na to podíváme na řešení tohoto příkládku, tak po skončení května byl ten obrat 104 tisíc, protože ten pán začínal od nuly. V květnu prodal zboží, řekněme ty potraviny, za 104 tisíc korun, takže jeho obrat byl celkem za první měsíc 104 tisíc. V druhém měsíci byl ten obrat 242 tisíc, takže celkový obrat, kumulovaný, sčítaný, byl ten obrat z toho minulého měsíce plus ten obrat za červen, čili celkem to dělá 346 tisíc korun. V červenci se mu dařilo ještě víc, ten obrat byl 388 tisíc, takže celkový kumulovaný obrat byl 734 tisíc korun, jak si spočítal ten pán na konci července. V srpnu to sice trošku kleslo ten obrat, ale i tak byl relativně vysoký 294 tisíc a když přičetl ten srpnový obrat k těm obratům těch tří měsíců předcházející, tak klub a jak vidíte, dostal se přes milion, je na 1 028 000 a tedy v tom měsíci srpnu překročil zákonný obrat. Ten pán by potom měl postupovat tím způsobem, že do 15 dnů, což je poměrně dost málo, do 15 dnů po jaksi zjištění nebo po skončení toho měsíce, kdy překročil ten obrat, by se měl registrovat jako plátce DPH. No a říkali jsme si před chvílí, že plátcem DPH, tím obratovým plátcem, tím takzvaným plátcem ze zákona, se stává od prvního dne druhého měsíce po překročení obratu. Čili on překročil obrat v srpnu a druhý měsíc potom je jen od 1.10. se stane plátcem DPH. Další pojem, který bychom si měli zavést, je pojem uskutečnění zdanitelného plnění. Bude to zdánlivě vypadat, že to není až tak úplně podstatná věc, ale my si hned vysvětlíme, proč je potřeba právě tuhletu věc hlídat, když už teda tím plátcem DPH jsem. Zdanitelné plnění se nejčastěji považuje za uskutečněné dnem, kdy je dodáno zboží a nebo dnem, kdy je poskytnuta služba. Jsou i jiné situace, kdy se plnění, zdanitelné plnění považuje za uskutečněné, ale tyhle ty dvě jsou absolutně nejčastější, čili dodám zboží, předám ho zákazníkovi, poskytnu zákazníkovi službu, v tu ránu jsem zdanitelné plnění uskutečnil. Tento den se v praxi velice často třeba na daňových dokladech označuje jako DUZP den, nebo chcete-li datum uskutečnění zdanitelného plnění. A ten den je skutečně tak důležitý, protože to je právě ten den D, tak říkajíc, protože k tomuto dni ten prodávající, ten plátce DPH, který prodává, je povinen vlastně vůči tomu kupujícímu uplatnit tu státem nařízenou přirážku, to znamená uplatnit vůči němu DPH. No a zároveň k tomuto dni nebo k tomuto okamžiku, chcete-li, tomu plátci vzniká povinnost tu daň nějakým způsobem jaksi dlužit státu. Zákon o DPH zná celou řadu, řekněme, zvláštních nebo zajímavých nebo specifických situací, takže já jsem tady vybral dvě. Mohlo by vás napadnout, kdy se považuje plnění za uskutečněné v případě nějakých kontinuálních dodávek, dodávek elektřiny, vody, plynu a podobně, protože samozřejmě ta takzvaná média k nám domů nebo do firmy samozřejmě proudí průběžně, proudí kontinuálně, není to v žádných nárazech, takže kdy je v takovém případě plnění považováno za uskutečněné. Tady zákon mluví celkem jednoznačně nebo jednoduše a asi i pochopitelně, že je to zkrátka dobře dnem odečtu té spotřeby z měřícího zařízení, čili z nějakého elektroměru, vodoměru, plynoměru a tak dále. Zajímavé může být také zdanitelné plnění, nebo kdy se uskuteční zdanitelné plnění v případě, že prodáváme prostřednictvím prodejního automatu, tak tam je to v podstatě okamžikem nebo dnem, kdy vyjmeme peníze z toho prodejního automatu nebo případně nějakým jiným způsobem zjistíme výši tržby, výši toho prodeje. Tak. Teď se dostáváme k dalším poměrně už velmi významným pojmům a to je daň na výstupu, respektive za chvíli si budeme povídat o takzvaném odpočtu daně. Tak daň na výstupu je v podstatě to, o čem jsme tady až dosud mluvili, to znamená, je to ta DPHčko, které prodávající, ten, kdo prodává to zboží nebo tu službu, přirazí k ceně toho svého uskutečněného zdanitelného plnění. Čili já uskutečňuji nějaké zdanitelné plnění, prodám, dodám nějaké zboží, poskytnu nějakou službu a
to DPH, které vlastně přirazím k ceně toho svého prodeje, tak to DPH se jmenuje daň na výstupu. Je to tedy vlastně částka a to si řada českých podnikatelů neuvědomuje, nebo možná bychom mohli říct nerada uvědomuje. To je částka, kterou sice ten prodávající dostane nebo by měl dostat zaplacenou od kupujícího, ale od samotného začátku musí ten podnikatel počítat s tím, že to vlastně nejsou jeho peníze. To DPH, které on dostane jako daň na výstupu v ceně toho svého prodeje, v ceně toho svého uskutečněného zdanitelného plnění, tak to je vlastně od samého začátku částka, kterou ten podnikatel, ten plátce DPH, dluží státu. My později, když se budeme věnovat účtování o dani z přidané hodnoty, tak si vlastně řekneme, že ta DPH na výstupu, ta daň na výstupu se účtuje vlastně jako dluh prodávajícího vůči finančáku. To znamená, my budeme účtovat jako přírůstek závazku, přírůstek dluhu právě vůči správci daně, vůči finančnímu úřadu. S tím vlastně, co jsme se teďka řekli o dani na výstupu, souvisí i druhá stránka. O tom se tak nějak všeobecně ví, ale my musíme zase pochopit ten princip trošku hlouběji. Takže zaveďme si pojem přijatá zdanitelná plnění a odpočet DPH. Přijatá zdanitelná plnění jsou vlastně taková plnění, takové dodávky, takové, chcete-li, nákupy, které firma, plátce DPH, nakupuje a používá je při své ekonomické činnosti, čili jsou to nejrůznější nákupy materiálu, nákupy zboží, nákupy služeb a tak dále, které ta firma kupuje, pořizuje to a používá to pro svou činnost, používá to pro svou ekonomickou činnost. Takže všechno to, co ta firma nakoupí, aby to použila při své činnosti, teď jsem to trošku zjednodušil, ale v podstatě to takhle je, tak všechno to, co já nakoupím, ta firma nakoupí od tedy zpravidla jiných plátců, tak je takzvané přijaté zdanitelné plnění. No jo, ale asi z toho, co jsem teďka říkal, si dokážeme představit, že když já tedy nakupuju nějaká plnění pro svou činnost, tak v cenách těch plnění zaplatím tomu svému dodavateli to DPH, protože on ho vůči mně, když mi to zboží nebo tu službu dodával, tak měl povinnost vůči mně to DPH uplatnit samozřejmě. Ano, samozřejmě, takže v cenách těch přijatých zdanitelných plnění se nachází daň a té dani, kterou já vlastně zaplatím, tak té se říká odpočet daně. Existuje ještě jeden pojem, a to je daň, nebo chcete-li DPH na vstupu. Ono je to hodně podobné, ale přece jenom je mezi tím nějaký rozdíl, protože ne každá daň na vstupu se stává odpočtem daně. Nebudeme se teďka komplikovat, řekněme tedy to, že pokud přijmu nějaké zdanitelné plnění, rozumějte, nakoupím nějaký majetek, nějaké zboží, nějaké služby od jiného plátce a použiju to plnění, ten nákup pro svou ekonomickou činnost, tedy pro své podnikání, chcete-li, tak to DPH, které já zaplatím v cenách těch přijatých zdanitelných plnění, tak tomu budeme říkat odpočet daně. O ten odpočet daně, to znamená o tu daň, kterou já zaplatím v cenách nákupů, si můžu, nemusím, ale můžu snížit ten svůj dluh. Dluh vůči finančáku z titulu daně na výstupu si já můžu snížit o tu daň, kterou jsem zaplatil v cenách těch přijatých zdanitelných plnění. To znamená, že později zase, až se budeme říkat o účtování DPH, tak vlastně ten odpočet daně budeme účtovat jako snížení, nebo chcete-li úbytek dluhu vůči finančáku. Na tomto schémátku máme zachyceno tak nějak zjednodušující formou, ale možná formou celkem srozumitelnou, jak vlastně to DPH vůči podniku funguje. Začneme prosím vás s tou pravou stranou, čili z toho podniku jdou nějaké prodeje, jdou nějaké výstupy, jdou nějaká uskutečněná zdanitelná plnění. Mimochodem o těch uskutečněných zdanitelných plněních se bude zpravidla účtovat jako o výnosu, ale o tom zase později. No a v cenách těch uskutečněných zdanitelných plnění, v cenách těch prodejů, je ten podnik povinen uplatnit tu daň na výstupu, která se vlastně stane dluhem podniku vůči finančáku.
Teď, když přejdeme na tu levou stranu toho schématu, tak to je to, o čem jsme si říkali před malou chvilkou, ten podnik nakupuje. Nakupuje nejrůznější přijatá zdanitelná plnění zboží služby. A v cenách těch přijatých zdanitelných plnění ten podnik platí pochopitelně tomu prodávajícímu to DPHčko. To DPHčko tedy bude mít charakter takzvaného odpočtu daně a o ten odpočet daně si podnik sníží tu svou povinnost vůči finančáku z titulu toho, ta povinnost vznikla z titulu toho, že u těch svých prodejů, zase se vracíme do té pravé strany schématu, u těch svých prodejů vlastně DPHčko uplatnil na výstupu. Teď, když známe ty dva poměrně dost klíčové pojmy, to znamená DPH na výstupu a odpočet daně, si můžeme říct, jakým způsobem se spočítá vlastně celková daňová povinnost k DPH. Proto, abychom tuhletu celkovou daňovou povinnost k DPH mohli spočítat, potřebujeme v zásadě jenom, v uvozovkách jenom, dva údaje. Potřebujeme celkový součet, nebo chcete-li úhrn daně na výstupu. To znamená součet všech částek z uskutečněných zdanitelných plnění, čili součet všech daní na výstupu, které podnik vlastně vybral, nebo by měl vybrat, měl by dostat zaplaceno za své prodeje. Samozřejmě těch prodejů může být strašně moc, může být prostě stovky, desítky, tisíce, desetitisíce, záleží na tom, o jakého plátce DPH, o jaký podnik se jedná. Takže zkrátka ze všech těch prodejů, pokud bychom se chtěli na to podívat podrobněji, tak ze všech dokladů o tom prodeji vlastně vysčítáme veškeré to DPH na výstupu a získáme tedy úhrn daně na výstupu. To je jedna věc, kterou potřebujeme. Druhou věc, kterou potřebujeme, je úhrn odpočtu daně. To znamená, musíme zase sečíst všechno to DPHčko, které jsme zaplatili nebo zaplatíme za ty naše nákupy. To je tedy ten odpočet daně, to je to DPHčko, které my platíme v cenách těch přijatých zdanitelných plnění z těch nákupů. Tak když máme tyhle ty dvě čísla pohromadě, máme je sečteny, tak tu daňovou povinnost, to, jak jsme na tom DPHčku, jak jsme dopadli, jak na tom jsme, spočítáme tak, že vezmeme tedy ten úhrn, tu sumu daně na výstupu, od toho odečteme úhrn, nebo chcete-li zase sumu odpočtu daně. No a můžou z čistě matematického hlediska vyjít tři možné výsledky. Buď to číslo, které vyjde, je kladné to číslo, potom se tomu říká vlastní daň, dřív se tomu říkala vlastní daňová povinnost, teď už několik let se používá termín vlastní daň. A vlastní daň, čili jenom ten rozdíl, ten kladný rozdíl, je částka, kterou já jako firma, jako plátce DPH budu muset odvést finančnímu úřadu. Pokud ten rozdíl, úhrn daně na výstupu minus úhrn odpočtu daně, které máme napsáno, vyjde záporný, což se může také stát. Říká se tomu nadměrný odpočet, nebo ve slengu se tomu říká nadměr. Ten nadměrný odpočet finanční úřad vrátí ho na účet, nejčastěji na účet tomu plátci, protože ten plátci vlastně zaplatil na DPH víc při svých nákupech, než vybral při cenách těch svých prodejů. Čistě matematicky se může stát, že ten rozdíl vyjde nula, přesná nula. Taková daňová povinnost se nijak zvláště oficiálně nemenuje. Mluví se o tom jako o nulové dani třeba, takže se samozřejmě nic neplatí ani se nic nevrací, ale musí se podat daňové přiznání, jak si budeme říkat za malou chvíli, protože zkrátka dobře ten správce daně, ten finančák, nemá moc možností, jak se o té nulové dani dozvědět, než právě prostřednictvím podaného daňového přiznání. Zkusme si zase takový malý příklad, tady teďka trošku předbíháme do něčeho, o čem si budeme povídat dál v dalším videu, protože tady už jsou i nějaké výpočty k DPHčku a tohle to jsou zrovna výpočty poměrně jednoduché. Takže předpokládejme, že za nějaké období, k tomu období se za malou chvíli dostaneme, podnik prodal nějaké služby za 10 000 Kč a k tomu tedy přirazil tu státem nařízenou přirážku 21% DPH, i o sazbách si budeme později říkat. A zároveň tedy prodal zboží za 1 000 Kč a k tomu tedy přirazil DPH ve výši 15%.
To jsou tedy uskutečněná zdanitelná plnění, to jsou ty prodeje. A dále budeme tedy předpokládat, že podnik nakoupil nějaké telekomunikační služby za 1500 a k tomu vůči němu bylo uplatněno DPH 21%. A nebo že nakoupil nějaké zboží, nebo ne, nebo a nakoupil nějaké zboží za 700 a k tomu teda šla DPH ve výši 15%. Tak, naším úkolem je teda teď spočítat, jaká je výše odpočtu daně, jaká je výše daně na výstupu a pokud tyhle ty dvě hodnoty od sebe odečteme, jak vlastně jsme na tom s tím DPHčkem vyšli. Tak, jak jsem říkal, my se budeme výpočtu a sazbám daně z přidané hodnoty věnovat v dalším videu v téhleté sérii, ale teď se můžeme velmi snadno podívat na ty výpočty. Takže to DPHčko spočítáme tím způsobem, že k té ceně, kterou máme, nebo tu cenu, kterou máme, násobíme 0,21 nebo 0,15, 21 dělenostem, respektive 15 dělenostem a tím dostáváme, že u toho prvního prodeje služeb to DPH na výstupu dělá 2100, jak vidíte, a u toho prodeje zboží to DPH dělá 150 korun, takže celková daň na výstupu, to je tady dole ten předposlední řádek, je tedy 2100 plus 150, to znamená 2250. To je celková daň na výstupu, to je tedy celková částka, kterou podnik uplatnil v cenách těch svých uskutečněných zdanitelných plnění, to je ta státem nařízená přirážka, kterou uplatnil vůči tomu svému zákazníkovi při prodeji. No a teď tady máme ten nákup telekomunikačních služeb, takže zase z těch 1500 spočítáme DPH, takže to vynásobíme 0,21 a dostaneme se na to, že DPH, odpočet DPH dělá 315 korun. A z těch 700 zase těch 700 násobíme 0,15 a tím získáváme DPH ve výši 105 korun, čili že vlastně jsme zaplatili na tom DPHčku v ceně toho přijatého zdanitelného plnění 105, respektive 315 korun. Když tyhle ty dvě čísla sečteme, tak to je ten třetí řádek od spodu na téhleté obrazovce, tak ten celkový odpočet daně je 420 korun. Celkovou daňovou povinnost zjistíme, jak jsme si říkali před malou chvílí, jako rozdíl DPH na výstupu, respektive úhrnu DPH na výstupu, to je 2250, a odpočtu daně, to je 420 korun. A když ty čísla od sebe odečteme, takhle je také ten napsán v tom posledním řádku v této obrazovce, tak dostáváme částku 2670 korun, což je částka kladná, jak vidíte, a znamená to tedy, že jsme v situaci vlastní daně. To znamená, tuhle tu částku bude podnik finančnímu úřadu platit. Tak, jednou z posledních věcí, které si máme za úkol říct v tomhletom videu, v tomhletom úvodu v těch základních pojmech, je říct si o zdaňovacím období k DPH. Zdaňovací období je termín nebo je pojem, který má definována většina daní v České republice, ne úplně všechny, ale většina ano. Čili zdaňovací období je tedy obecně u většiny těch daní nějaký časový úsek od do, za který se tedy zjišťuje výše daně, za který se podává daňové přiznání a za které se zároveň ta daň platí nebo se případně třeba i vrací. U DPH je to nastaveno tak, že zdaňovacím obdobím jaksi je v tuto chvíli ze zákona kalendářní měsíc. Existuje ale i situace, kdy firmy, pláci, jejichž obrat, víme, co to je obrat, úhrn tržeb tedy, jejichž obrat byl za poslední kalendářní rok menší než 10 milionů, si mohou zvolit, že chtějí vlastně jako zdaňovací období mít kalendářní čtvrtletí. Důležité ale je, že to zdaňovací období je stejné na celý ten rok, nedá se v průběhu toho následujícího kalendářního roku měnit, takže pokud firma chce přistoupit ke změně zdaňovacího období, měla by si uvědomit, že zkrátka dobře to bude minimálně na ten celý následující kalendářní rok a měnit to nepůjde.
Mimochodem, tahle ta volba toho čtvrtletního zdaňovacího období není možná u tzv. Nových, nově registrovaných plátců DPH a nebo u plátců, kteří jsou označeni jako tzv. Nespolehliví plátci. To třeba proto, že jaksi dlouhodobě nebo nějakým závažným způsobem neplní své povinnosti, které jim dává zákon a DPH, tak je správce daně může označit jako tzv. Nespolehlivý plátce a ti mají také smůlu a musí mít zdaňovací období kalendářní měsíc. To zdaňovací období, jak jsem říkal před malou chvílí, slouží nejenom k tomu, abychom za to období to DPH spočítali a zaplatili samozřejmě také, ale abychom za něj také podali daňové přiznání k DPH. Tady máte obrázek, jak vypadá daňové přiznání k DPH. To je takový ten standardní vzhled. V každém případě bychom měli vědět, že daňové přiznání k DPH se podává do 25 dnů po skončení zdaňovacího období. Čili skončí zdaňovací období, ať už je to kalendářní měsíc nebo kalendářní čtvrtletí. A do 25 dnů poté jsem povinen podat daňové přiznání k DPH. Na tom obrázku je jenom první stránka toho daňového přiznání, kde jsou nějaké základní identifikace o tom, komu to podáváme, jak se nazýváme, jakou činnost děláme, kdo daňové přiznání podepisuje. Ale to není teďka v tuhle chvilku tak podstatné. Samozřejmě se může stát, stává se to docela často pravidelně, že konec té lhůty těch 25 dnů připadne na sobotu nebo na neděli nebo na nějaký státem uznaný svátek. A v takovém případě platí, a to se týká prosím vás všech daní, nikoli jenom DPHčka, že pokud tedy konec nějaké daňové lhůty připadá na sobotu, neděli nebo svátek, tak se to posouvá na nejbližší následující pracovní den. Co je důležité vědět, že v dnešní době ze zákona se daňové přiznání podává výhradně elektronicky. Dá se to celkem pochopit, ta agenda spojená s DPHčkem je relativně obsáhlá, takže pro stát je jednodušší, aby ty data dostával elektronicky a mohli už ve svých systémech dál zpracovávat, než aby se to přiznání podávalo na papíře a papír někdo přepisoval do počítače. Takže ze zákona je povinnost elektronického podání. V zásadě se používá podání prostřednictvím datové schránky nebo prostřednictvím něčeho, čemu se zpravidla říká zaručený elektronický podpis. Existují i jiné formy elektronického podání, ale o tom třeba někdy příště. Kromě daňového přiznání k DPH se ještě podávají nějaká jiná podání, nějaká jiná, řekněme, tvrzení. O těch se teď bavit nebudeme, ale pravděpodobně se k ním dostaneme. Jedná se o takzvané kontrolní hlášení, to je relativně nová věc, funguje od roku 2016 a vlastně je to nějaký už detailnější rozpis přijatých a uskutečněných zdanitelných plnění, od koho, za kolik, kdy, jaké číslo daňového dokladu a tak dále. A v případě, že se dodává něco do Evropské unie, tak se ještě podává něco, čemu se říká hlášení souhrnné. Pojďme se podívat na poslední takový příklad. Pojďme se podívat na to, kdy se bude podávat daňové přiznání k DPH, pokud jsou zdaňovací období tak, jak je tady máme napsáno. Teď prosím pěkně neřešme soboty nebo neděle nebo ty svátky, když je asi jasné, že u něčeho ten svátek nastane téměř 100%, hned se k tomu dostaneme. Platí to, co jsem říkal před malou chvílí, to znamená, pokud by konec té lhuty připadl na sobotu nebo neděli nebo svátek, tak by se to posouval na nejbližší následující pracovní den. Takže máme tady listopad 2019, prosinec 2019, čtvrtý kvartál, to znamená říjen, listopad, prosinec 2019 a leden 2020 a první kvartál 2020. Otázka tedy zní, dokdy nebo na který den by připadla ta lhůta. Čili v případě, že by se jednalo o daňové přiznání za zdaňovací období listopad 2019, tak ten 25. den po skončení zdaňovacího období je 25. prosince. To je ale první svátek vánoční samozřejmě, takže tamto je svátek bude vždycky. 26.12. je také svátek, druhý svátek vánoční, takže tam se ta lhůta posouvá nejdříve na 27. prosince. Což kdyby zase byla sobota nebo neděle, což se samozřejmě taky může přihodit, tak by se doposlala na nejbližší následující pracovní den.
Za prosinec 2019 se to daňové přiznání bude podávat do 25. ledna 2020, ale pokud bychom podávali daňové přiznání za celé čtvrté čtvrtletí 2019, tak se bude podávat také do 25. ledna samozřejmě 2020. Lednové daňové přiznání za rok 2020 se bude podávat do 25. tady mám chybičku, 25. února 2020 a za první čtvrtletí 2020 by to bylo do 25. dubna 2020. Tak, to by bylo pro tuhletu první část seznámení s daní z přidané hodnoty asi všechno. Řekli jsme si ty základní pojmy, ty základní principy fungování daně z přidané hodnoty. Takže to by bylo skutečně pro tuhle chvíli ode mě vše. Já vám děkuju za pozornost. Teď se vám objeví v pravém rohu karta, takže pokud to budete považovat za užitečné, zkuste tohleto video oznámkovat, jako ve škole 1, 2, 3, 4, 5, jak se vám to líbilo, jak se vám to poslouchalo. No a my se uvidíme společně u nějakého, nebo ne u nějakého, ale u dalšího videa, u dalšího pokračování, které se bude týkat daně z přidané hodnoty, kde už se podíváme na nějaké věci trošku podrobněji. Takže děkuju za pozornost a budu se těšit na setkání.